Takže vás zdravím tady u dnešního dalšího příběhu, přátelé. A dneska jsem se rozhodnu na tenhle ten příběh udělat a je to z důvodu toho, protože mám první kanál zažitej a teď mám tenhle ten druhý, přátelé, protože vůbec celkově jsem začal prvním videem a to bylo první kanál můj 2011, přátelé. 2011 jsem začal se svým prvním kanálem, už jsem to tady nějakým stem říkal, hovořil jsem, ale chtěl jsem vám to říct. Můj první kanál se jmenoval Vojtěch Haták, přátelé, jako normální. Je to směšný, ale samozřejmě chápu, neměl jsem nějakým stylem to jakoby nápadů na svůj vlastně, na svůj tvorbu, takže jsem začal 2011, byl mi 12 roků, přátelé. Ve 12 roku jsem začal točit video a já říkám pecka, jako pecka, že jsem se toho nebal, já jsem se toho nebal a byl jsem rád, že jsem natočil video a byl, hodil jsem ho na YouTube, pak se mě pustila škola Jediný, kdo se mě, jediný, kdo se mě pustil, byla škola a pár lidí. Takže mě moc tolik lidí neznali. Takže nicméně tenhle ten příběh je o tom letom, že mě nikdo neznal, přátelé, na tom YouTube. Pak přišli YouTubeři, samozřejmě šlo to dál 2012, 13, 14. Ve 14, 2014 jsem si založil tenhle ten kanál, a to je vůbec celkově rarita mého, mýho kanálu teď, co mám vůbec celkově. Takže jsem si to vytvořil, přátelé, ale vůbec celkově nebyl funkční, takže vůbec jsem ho nechápal, vůbec jsem ho nepotřeboval. Nic jsem na něm vůbec celkově nepotřeboval dělat. Takže tenhle ten kanál byl úplně k ničemu, protože jsem nechtěl točit, nechtěl jsem nic přátelé, pak přišlo 2015, to bylo super, den před školou vůbec celkově, kdy jsem končil prvák, teda prvák, základku jsem chtěl říct, pak jsem šel do prváku, přátelé. A v prváku 2016 jsem začal točit tady tyto videjka, co máme prvně. Ale, přátelé, víte, kdo mě vůbec celkově napadl. Už to víte. Samozřejmě, tenhle ten příběh znají každý, že mě řekl Dave, že můžu jít točit videa na živém vysílání. Mám na to aplikaci, přátelé. Byla první aplikace na YouTube, kdy jste mohli dělat živý vysílání, ale v tříminutový videu, takže jste byl živě a vůbec celkově jenom 3 minut, takže to vůbec nebylo. Dneska už máte tolik vymožeností, kde můžete točit videa, kde můžete dělat v OBS, všude, kde jste mohli. Já jsem nemohl, já jsem neměl ani vlastně počítač, takže jsem začal prvně s telefonem a doposavač dělám s telefonem, takže jsem velice rád, že ty telefony jsou a měl jsem první jakoby chytrý, kdy, kde to vůbec jsem spustil, bylo Lenovo <laughs> a opravdu jsem byl rád za to, že jsem mohl natočit první živý vysílání vlastně ve třech minutách, ve třech minutách, takže takže to bylo asi tak. A Dave to nejdřív pustil na svým kanálu, přátelé. Pak jsem to pouštěl na svým a říkám, yeah, to je to super, to je strašně super. Strašně jsem se to užíval. Dneska, když to vezmu, tak si to moc neužívám, ale vůbec celkově bez toho, aniž bych přestal točit. To nejde. Prostě já už jsem na to vůbec celkově zvyklý. Takže vůbec na. YouTube jsem zvyklý a vůbec nepřestanu točit, i když tam mám komenty. K tomu se vrátím dalším videu, kdy vyjde příští týden. Už bych mohl jít teoreticky i ven, takže natočíme videjko, takový ještě jeden příběh, kde budu říkat o svých hejtrů, o svých hejtů a tak dále. Nechci to tady nějakým způsobem teď zabraňovat téhle scéně, jinak jsem rád, že tady můžu vůbec tenhle ten příběh říct, protože je fakt zajímavý. Je fakt zajímavý. Přátelé, začal jsem v roce 2016 a v roce 2021 jsem tady, pořád jsem tady, přátelé, a jsem rád a strašně mi to dodává furt tu energii, protože jsem za to rád vůbec celkově, ale 2016, kdy jsem točil, tak jsem strašně byl nervózní, jestli to zvládnu, jestli na tom YouTube budu moc prezentovat se a tak dále, takže jsem byl rád. Velice mě to překvapilo. Mohl bych teď ten příběh říct, že je velmi zajímavý, protože když na to Dave ukazoval, tak když mi první aplikaci ukazoval, tak je velmi zajímavá, protože opravdu mě to zajímalo a opravdu jsem měl takový ten pocit suprovej. Nebo jako říkám, to je novinka, to je novinka. Ty máš aplikaci na YouTube, kde můžeš streamovat. To je super. Pak jsem si stáhnul další aplikaci, kde jsem mohl točit další živý vysílání. A na to to šlo. Teď už ta aplikace možná je, ale bohužel nefunguje tak, jak by měla. Není kontabilní a tak dále. Takže to YouTube mám velice rád. Takže když budu rád, když mi dáte odběry, lajky, přátelé, protože se těším, na další videa. Přátelé, určitě u příštího videa, jak říkám, budu dělat ještě jeden příběh, takový, takový moc jako dramatictější, nebo vůbec celkově jsem chtěl říct, je to takhle bohužel tak, ale chci to natočit, bude to příběh o mně a... To už jsem vám říkal na Instagramu. No, tudíž se nechci teď v tomto hrabat, přátelé, protože jsem tu. O tomhle příběhu se budeme bavit příště a budu se těšit na další video. Zatím, Čágo!